Justýna, vítám tě u mého dalšího videa a dneska to bude po delší době vlog. Zjistila jsem přes víkend, že mi nějak chybí vlogování a dlouho tady byl takový ten můj klasický vlog z tady mýho pražského života. Dneska teda máme neděli, já jsem chtěla vlogovat až od zítra, ale před chvilkou jsem přijela do Prahy, byla jsem od pátka do dneška u našich v Mariánkách a byla jsem volit, doufám, že jste byli taky. Už bych asi normálně nic zajímavého nedělala, protože většinou, když přijedu, tak už se jenom vybalím, najím se, počiluju nebo ještě popracuju, ale za chvilku se chystám s Vítkem a.k.a. Vítězslavem do kina. Vy máte rádi Vítka ve videích, já mám ráda Vítka ve videích a myslím si, že i Vítek je rád ve videích. Takže jsem si říkala, že to bude win-win situace a nic vám povloguju. Já jsem teď před chvilku večeřila, kino máme od 7:30 a teď je 18:14, tím, že jsme měli mít sraz v 18:30 a Vítek mi před 10 minutami napsal, že prosím sraz až v 18:50. Tím, že my už jsme spolu zažili opravdu hodně věcí, byli jsme spolu na dovolený, to určitě víte, v Albánii jsme byli letos v létě, takže pokud jste neviděli vlogy, určitě se podívejte. No ale v kině jsme ještě spolu nikdy nebyli, ale já typuju, že Vítek bude taky ten člověk, co si prostě chce koupit kolu, popcorn a vidět všechny reklamy, protože já to mám tak taky. A my takovýhle prostě návyky a zvyklosti máme většinou s Vítkem stejný. Takže nevím, jak chce všechno tohle to stihnout. No ale abych to uvedla na pravou míru, tak jdeme prosím vás na Tempos. To je dokument o hudebním životě Rytmuse. Takže já jsem na to mega zvědavá, těším se. No a teďko ještě se tady půjdu vybalit. Mám tady kufr a bordel nějaký, takže to vybalím, připravím se. Vítek tamhle běžel za holkou, která se mi líbila. Zas tak hezká nebyla. Ze předu ne? No tak měla roušku přes půlku ksichtu, jak můžeš poznat, že někdo hezký, když má přes půlku ksichtu roušku. Byla sympatická. Podle čeho, jako podle obočí? Ne. Mám pro tebe dárek. Počkej, tak to si chce natočit, povídej. Ahoj přátelé, moje jméno je Vítek, a.k.a. Vítězslav a mám tady speciální dárek, který je takového podzimního charakteru. Můžu tě ho dát? No já budu ráda, doufám, že je to... Je fakt čerstvý. Ježišmarja. Ježiši, ňuňu. Ty jsi roztomilej. To mě cestou odeřilo do hlavy, jsem šel. Jo, no teď se rozbalím. To můžu? Tohle se mi fakt podržíš. Tu kameru. Potřebuji dvě ruce. Že člověk dá dárek, ještě na ně nepříjemná, jo? Vidíte to, jak to funguje s tvojí finou, vidíte to? Ty musí ho rozlouknout, ne? On ještě není zdravý, ne? On asi chudar, on si myslí, že zasává oříšek, ale chuděrka. Teď to je to, ne? To je kaštelné. Pražečka, jo? Takhle to se vás fungují pražáci, oni dostanou něco zeleného do ruky, oni si myslí, že oni nevidí, se stojí, nebo co to je? Tak já se to nechám asi na později teda, ono to nejde otevřít. Zkus na to šlápnout. To ne. No, sátelé, do tohoto momentu toho videa nevypnu, tak jste opravdu odolní diváci. Nejde to. Jo, mám ho. To je fína, ve 23 letech poprvé v životě zjistila, jak se otvírá kaštan. Ale tak já vždycky sbírala už, když byly otevřený. No, no krásný je. Úplně čerstvý. Moc hezky, děkuju. Nestačí to už? Je to jako set. Jestli tady bychom mohli jít na čočku, na chviličku, pak na čočku do Zary. A few moments later. A tohle je taky hezký. A tohle taky. Jo, já jsem chtěla pochválit tvoji bundu takhle veřejně. Moc se mi líbí. Máš ji novou nebo nemáš? To je kamarádský bunda, to je holčičí. Aha. The world wants you to be. Krásné dobré ráno, máme další den. Já jsem si říkala, že vám tady rovnou ukážu, co mám za snídaní, protože mám skvělý skyr jogurt od Alpra, domácí granolu, máslo oříškový, konopný semínka, chia semínka a potom tohle to skvělý jahodový máslo od Happy Power a taky tam mám mražený borůvky. Takže úplně uchvatnost. Tady si ještě dám k tomu vitamín D. Já si to teď musím sníst a potom pádím na pedikuru. Myslím, že je to pedikura. Mně se furt plete pedikura a manikura, ale počkejte, já se podívám, jestli jsem to zapsala. Je to manikura. Naposled jsem byla
někdy na střední škole. Já jsem chodila k jedné paní domů, zrovna v období jako na maturák a takhle. Už jsem to zmiňovala v jednom vlogu, že já jsem si teď třeba 3 roky nalakovala nechty, teď jsem si zase lakovala. Říkala jsem si, že zkusím ten gel lak, takže uvidíme. Jsem na tom mega zvědavá, moc se těším. Mám tam být za 30 minut, jo, a ještě jsem ani nesjedla snídaní. No, výborný, klasika, nestíhám, ale pohnu sebou. Od dopoledne jsem se nezastavila, teď jsem přišla domů. Je 5 hodin, mě za půl hodiny začíná ta online výuka. Neměla jsem vůbec čas vlogovat, ale natočila jsem vám pár záběrů mýho oběda, kde jsem se stavila ve forky, sadala jsem se jich denní meníčku a měla jsem čočkový dal, bylo to opravdu výborný. No a potom jsem měla pracovní schůzku a to focení, to jsme se stavili zase ve Starbucksu na mém nejoblíbenějším pumpkin spice latte. To mi moc chutnalo, to já jsem moje jako nejoblíbenější věc na podzimu je pumpkin spice latte. A takovej tip ode mě je, že nově mají i sojovou šláčku, což je úplně skvělý. Můžete si dát právě ve Starbucksu jejich dýňový latte v jakýkoliv chcete velikosti, to je logický, ale můžete si dát jakýkoliv mlíko, mají mandlový, ovesný, sojový, kokosový, tyhle 4 bych asi řekla, že mají alternativní, no ve veganský verzi a nově i se sojovou šláčkou, která je naprosto výborná a je to fakt takovej desert, takže já jsem to měla takovou jako svačinu, teďkom si půjdu dát ale něco k jídlu, protože mám hlad, asi nějakou zeleninku, nevím. Každopádně jsem byla na těch nechtech, které vypadají takhle. A líbí se mi to moc, protože jsou přesně přirozený a vypadají, jako by byly moje. A to jsem přesně chtěla. Takže mám radost, vyzkouším to, uvidím, jak dlouho mi to vydrží. No a teďkon teda si dám nějaký jídlo a půjdu na tu online školu. Jelikož mám dneska opět školu a začínáme asi za 5 minut, věděla jsem, že nebudu stíhat vařit, protože jsem si chtěla ještě zacvičit a tak, tak jsem si objednala sandokana přes Volt. Mám tady krásnou buncha bowl, což je taková prostě asijská bowl, dole jsou nudle, sojový, myslím, že je to sojový maso, zeleninka, arašídy, limetka, klíčky, no prostě je to výborný, měla jsem to už jednou. A k tomu jsem ještě od sandokana dostala takhle nudle na vyzkoušení, který jsem ještě nikdy neměla. Určitě ode mě víte, že on dělá nudle normálně a tady jsou prostě nějaký nový. Podle mě, když vidím, jak to barví, tak je to něco z curry. Podle mě to bude úplně skvělý. Pak jsem chtěla vyzkoušet tuhle tu kombuču, protože já jsem nedávno psala na Instagram příspěvek o kombuči a došlo mi, že prostě jí tak často nepiju, že je to škoda, že jelikož je opravdu zdraví prospěšná, takže si ten post určitě klidně přečtěte, ten můj, co jsem napsala na Instagram, anebo si o tom něco načtěte sami. Mám tady višňovou smátu, tak jsem na ní zvědavá. Je bio. Nebo to možná to nebude šťáva, možná to bude taková ta perlivá, no vypadá to jako šťáva. Uvidíme, vyzkouším to, nikdy jsem to neměla. Takže moc krát děkuji. Určitě nezapomeňte podporovat restaurace, kavárny, podniky, které máte rádi. A pokud budete chtít, tak určitě využijte můj slevový kód na objednání z Voltu. A je tvoje fína, napíšu vám to dolů do popisku videa. Tak jo, ještě jsem zapomněla, je k tomu zálivka. Teď to tady vypadá jak po výbuchu, ale tady mám věci, které budu dávat prát a přirovnávám si teďkon tady oblečení a šatník, jelikož v těch skřínkách tak mám veškeré svoje oblečení, plus tady tenhle ten štendr. No a potřebuju to teďkon přehodit s tím, že všechno letní, co jsem měla tady na tom štendru, si dá do šplíku a všechno zimní, co jsem měla v šuplíkách, si dát ven. Takže teďkon to budu prohazovat a mám to fakt na chviličku, protože nemám moc oblečení, takže se na to rovnou vrhneme. Moje oblíbená barva. Tenhle svetr mám třeba 5 let. Tak jo, našla jsem i baret ideální. Mám to všechno úplně krásně srovnaný, takže paráda, tam mám ještě džíny, tak to pak ještě doklidím. Tady jsem vyndala nějak si pár různých svetrů, co mám. A nějaký moje oblíbený roláky, tak ty už jsou v pračce, protože už bylo chladno a už jsem je měla na sobě. Takže si pak tady taky pověsím a ještě tady to prádlo, co je pode mnou, tak taky půjde do pračky. Ten baret se mi upřímně nějak zalíbil, takže jsem se rozhodla, že si ho teďkon vezmu ven, tak jsem k tomu nějak doladila lehce outfit. No a razím teďkon s Ondrou do divadla, nebo není to úplně divadlo, jdeme na klub Lávka, to je tady v Praze vedle Karlových lázní, pokud víte, a jdeme na 5. dohodu. Je to spíš taková performance a hraje tam Dušek, já jsem vám 4 dohody doporučovala, ježiš.
Mám je tady v knihovně a je to teda pátá dohoda, tak jsem na to zvědavá. A jdu s Ondrou, což je jeden z mých nejlepších kamarádů, známe se ze střední, takže už poměrně dlouho. No a myslím si, že tady jste ho nikdy neviděli u mě na YouTube. Jo, vlastně viděli, znáte ho 100% z Instagramu a byli jsme jednou spolu, když jsem zrovna i vlogovala v České televizi. Takže ten vlog vám tady dám nahoru, kdyby vás Ondra bavil. No a já teda musím razit, protože už na mě čeká dole, ještě prej telefonu, je tak dobrý, ale razím, ať to stíháme. Tak tady jsou lístky a tady je Ondra. Tady se bojí. A zamáváš? Jasně, čauky. A jedem okamžitě! Okamžitě tam jedem. Válčo, že tam měla škrána duška a bledou. To to nedotáčme jiné, asi vole. Když se bojím o tom, koho jsem chtěl říct sebou, nakonec si to vyhrálo ty. No prosím tě, pověsme, jak ses měl, co jsme se neviděli za tu dobu. Neviděli jsme se tak půl roku, si myslím. Já jsem se fajn, řekl. Není zrovna ideální, že se vidíme po tak dlouhé době a jdeme do divadla, když si nic neřekneme. Takže pak to je dobře, protože si s tím splním to, že jsem tě viděla, zároveň nebudeš mít prostor na tvůj monolog nějaký. To je hajzo. Ne, ale... No nic. To je bromda, no. Ale to nevadí, no. On je rád se mnou, ale nerad si povídá. Ne, já si rád povídám, ale já právě protože si rád povídám, tak nemůžu s tebou jezdit tak často, protože když člověk jede s tebou, tak si moc nepopovídá, to jenom posloucháte, co? To není pravda. Je to pravda. Cože? A to já jsem ukecanej, ale myslím, že je to naprosto šílený, jako. Je to tak? No tak, ale teď mě tady úplně oslušuješ z nepravostí. Ne, se o tom nebudem bavit. Tak jdeš. Ale vím, že ty to máš hodně rád. Já teda musím upřímně říct, že jsem to od toho Miguela Ruize, tak jsem to nečet. Ty jsi to nečet? Ale znáš to, ne? Když jsme o tom vyprávěli. No znám to od Duška právě všechno. Aha. Ale neznám to od toho Miguela Ruize. Já jsem četla tu knížku, zrovna jsem ji ukazovala, když jsme jeli. No tak jo, to by stačilo. Dneska máme čtvrtek, krásné dobré ráno, je teď už nějakých asi půl desátý, já jsem prosím vás od půl osmí zůru. To je úplně neuvěřitelný. Vy, co mě znáte, tak víte, že já prostě neumím stávat brzo. Nebo jak kdy, jak se mi chce. Musím si zařídit pár věcí ve městě, musím se stavit do školy, potvrdit si studenta a takové blbosti, jelikož v pondělí mi začala škola, máme čtvrtek, tak abych to měla už vyřešený. No a vezmu si baret, teďko asi bude období baretu, nebo já nevím. No a mám dneska schůzku s Evičkou, takže se nejvíc těším, takže se uvidíme tam. Hned, jak jsem dotočila ten záběr, mi došlo, že je středa. Já prostě bych se mohla už naučit dny v týdnu, ale včera pan Dušek říkal, že je to úplně jedno, takže je to v pohodě. Prosím vás, ta strana, já vám to musím říct. My tady teď fotíme s Evičkou. Jsme tady před tam, máme hroznou stranu. Já jsem úplně dneska fakt, to asi za to můžou ty knedlíky. A ten barec samozřejmě. Tak to tam šoupni a jdeme fotit. Vyrážíme na oběd. Jo. Kam jdeme? Jdeme prosím vás do našeho oblíbeného modrého zubu. Já jsem si změnila ještě outfit, stavili jsme se doma. Už jsme udělali více fotek na Instagram. A Evička se ujela vlogování. Moc ti tady. Jo, krásný. Ahoj, já jsem Evička. Ahoj, já jsem Tina, jdeme na papa. Tak dobrou chuť, Evičko. To je moje nejulíbenější pad thai z modrého zubu. Máme verzi s tofu a i bez vajíčka, takže veganskou verzi. Mám tě. Poslední dvě hodiny jsem strávila online školou a kromě toho, že jsem si dneska dopoledne koupila ve škole tyhle ty skvělý skripta, pro který jsem se musela stavit do školy na Anděl, tak jsem se stavila v mém oblíbeném obchůdku. Obchůdek se jmenuje Apatik Astra, ale chtěla jsem vám ho doporučit, je na Andělu, prodávají tomu úplně skvělý sypaný kvalitní čaj, který už mám odzkoušený. Je tam tahle ta značka LC Rosa.
Já mám odzkoušený hlavně průduškový, který jsem používala na začátku jara hodně, protože jsem měla problémy, že jsem se hodně zahelenovala, takže fakt mi pomáhal a ověřila se mi ta jeho kvalita, jelikož to opravdu se nedá srovnat třeba s pytlíčkovýma čajama z lékárny, jako absolutně ne. A teďkon jsem šla okolo a nebylo mým cílem si koupit nějaký speciální čaj k nějakému jako problému, protože oni mají třeba hodně čaje i na různý orgány, třeba jako ledviny, srdce, trávení. Opravdu je tam neskutečně velký výběr. Tak jsem si říkala, že ženský by mohl být docela v pohodě, protože složení je úplně skvělý. Je tam maliník, kontryhel, měsíček, rakitník, šalvěj a žebříček. Takže maliník a kontryhel je opravdu skvělý, hlavně na hormony právě pro ženy. A fakt tu značku mám ověřenou, takže vám ji můžu doporučit. Když jsem tam byla dneska, tak mi paní říkala, že zrovna jim přišla tato novinka, což je andělský čaj. S tím, že mě hodně zaujalo to složení šípek, ostružina, meduňka, dobromysl, citronová tráva a jasmín. Takže jsem to zkusila a právě k té online výuce jsem si už jeden pytlíček udělala. Tenhle to už je rovnou v nálevových sáčkách, s tím, že ale ty sáčky jsou jako takovýhle a je tam fakt ten sypaný čaj, jo. Takže furt to není nějaká drč, kterou normálně dostanete, takže to vůbec nevadí, že už je to rovnou takhle porcovaný. Já jsem právě dorazila domů od Kadeřníka, byla jsem u Míši a mám to kratší, teda asi tak krátký jsem to nechtěla, ale já mu plně důvěřuju a myslím, že za pár dní si na to zvyknu. Je to prostě hodně vzdušný fakt, jako musím uznat, že se mi to hodně líbí. Každopádně jsem po celý den doma, odešla jsem ve 12 na oběd s Vítkem. S tím, že jsem myslela, že se ještě před tím Kadeřníkem stihnu vrátit, protože jsem ho měla nějak před třetí. No vůbec jsem nestíhala. Byli jsme dlouho na obědě, pak jsem právě sestavovala ještě pro nějaký věcičky tady skvělý, který vám teď ukážu. No a pak jsem se zdržela u toho kadeřníka samozřejmě. Teď máme něco před 5 hodinou a já mám hrozný hlad. Koupila jsem si tady zase u dvorníka, myslím, že se to jmenuje pokaždý dvorník. Jo. Tak teď mi spadlo na zem. Koupila jsem si na trzích u dvorníka makovec, teď si ho dám s kafem, protože mám úplně už šílený hlad. Stavala jsem se právě na trzích, kde jsem si koupila jako polovinu těch věcí, které vám chci ukázat, takže jdem na to. Zkusíme teď nový úhel. Já jsem si totiž říkala, že ty věci vám furt ukazují v kuchyni, takže bychom je mohli ukázat tady v pokoji, ale nemůžete vychytat úhel. Takhle mezi těma taškama. Jo, takhle to vypadá dobře. Mně se totiž občas plete, co vám říkám na Instagramu a co vám říkám tady ve vlogu. Já jsem totiž teďkon pravidelně začala chodit každý pátek na trhy a vždycky si tam kupuju něco dobrýho od tohle pekařský dvorník. Oni mají totiž skvělou řadu bezlepkových věcí, které jsou i veganský, bez cukru. A já si tam vždycky kupuju něco dobrýho právě takhle v pátek ke kafi. No a mám teďkon ten makovec, pak vám ho ukážu. Teď ho nechci vyndávat, abych na něj šahala, ale měla jsem si už ruce. Pak věc, na kterou jsem čekala, doufala jsem, že jen tak prostě ke mně přijde, je prosím vás burčák. Burčák je strašně zdravý, lokální, výborný, takže já jsem neodolala, koupila jsem si oba dva a jsem zvědavá, jak to se mnou dopadne, asi budu muset někoho poprosit, aby se mnou vypil, ale neodolala jsem, vždycky si koupila oba dva druhy. No a pak ještě teda taky na těch trzích jednu okurku a papriky, dvě, tyhle ty, co mám nejradši, ty kápeje, ale blbý je, že já už jsem pak neměla místo v tašce, nechtěla jsem si brát nějaký igelitky, takže tohle je všechno, co jsem si na tom trhu koupila, protože veškerý místo zabral ten burčák. No a potom, prosím vás, jsem se stavovala pro kimči, mám tady kaštičku. A jedna slečna, která dělá food blog, tak dělá i svoje vlastní veganský kimči. Myslím, že jsem vám už nějakým vlogu o tom tady říkala. A mám tady dvě velké sklenice veganského domácího kimči. Mám teď takový víc pálivější, tak jsem na to zvědavá. Vypadá úplně úchvatně. Já kimči zbožňuju a myslím, že už to nemusím moc okecávat. A pokud sledujete pravidelně moje videa, tak víte, co kimči je, na co je dobrý, když tak se o tom něco přečtěte. Takže to mám úplně šílenou radost, že mám takovouhle zásobu, která mi stejně jako vydrží fakt chviličku, si myslím. No a pak poslední point, stavovala jsem se vlaš s tím, že několikrát jsem zmiňovala v kosmetických videích, že když donesete 5 takovýchhle prázdných černých obalů, tak oni vám dají masku zdarma. S tím, že já jsem těch 5 obalů měla, takže jsem si vzala masku zdarma. Don't look at me.
jsem jednou měla třeba tak jako před 2 lety a byla fajn, je taková čistící a zároveň hydratační, takže to jsem si říkala, že teď se hodí. No a potom jsem nemohla odolat týhletý limitce teďkon vánoční, je to tělový krém Once Upon a Time. Voní po jablíčkách a má takovouhle krásnou zelenou barvu a já jsem fakt, ježiš, to tak strašně fresh voní. No totiž v to celé té její vánoční kolekci se jabko právě objevuje, nějak šíleně to voní. Trošku mi to připomíná jedno jejich sprchový želé právě z vánoční edice červenými, pokud jste měli. No takže tyhle ty dvě věci, no a pak ještě ráno jsem se stavovala v Lidlu a měli tam úplně skvělou věc. Já vám ji donesu, mám ji v kuchyni. V Lidlu dělala jsem nějaký klasický nákup, hlavně takovou jako toaleťák, takový prostě nezajímavé věci, ty vám ukazovat nebudu. Ale novinka, kterou jsem tam viděla poprvé a byla jsem z toho úplně nadšená, jsou luštěninový těstoviny. 250 gramů za 40 korun, takže úplně skvělá cena. Složení je fakt jenom čistá cizrna a čistá čočka, s tím, že tam měli ještě v nabídce hrachový na tom štítku, ale neměla je tam fyzicky, takže ty zkusím někdy příště. Tady píšou i na obalu vhodné pro vegetariány, vysoký obsah bílkovin, zdroj vlákniny, vysoký obsah mědi, železa, no prostě jsem z toho nadšená, vyzkouším to, já totiž takovýhle jako alternativní těstoviny hrozně zbožňuju. Pokud víte, tak já se snažím sestrovat docela bezlepkově, jako přirozeně, občas si třeba dám nějaký žitný pečivo, hodně peču třeba se špaldovou moukou, ale že bych jako si kupovala normální jako pšeničný věci, to vůbec. Takže jsem fanda těch alternativních věcí, když tam máte ještě navíc dost vysoký procento bílkovin. Takže to mě těší. Udělám to kafe, dám si menší pauzičku, no a budu se muset vrhnout do práce, protože dneska jsem celý den lítala po městě, ráno jsem si jenom zacvičila a tak. A fakt vůbec nemám ani čas vám ozývat, takže je to takový veselý teďkon. Ta škola do toho všechno. No, já hlavně budu muset začít editovat tenhle ten vlog, protože dneska máme pátek a já zítra budu celý den na svatbě fotit, takže bych s tím měla pohnout. Takhle vypadá makovec. Mám tady ještě kofí a dám si pauzičku a dneska máme neděli, já klasicky doeditovávám tenhle ten vlog, abyste ho všest měli online na YouTube. No a včera jsem strávila celý den na té svatbě, byla úplně skvělá. Bohužel jsem vám nic nenatočila, protože to bylo pracovní a nehodilo se to, ale určitě vám dám nějaký fotky průběhu času na můj fotografický Instagram, takže mě tam určitě nezapomeňte sledovat, je to @ tvoje fína foto. No a tímto bych vám chtěla poděkovat, že jste se na dnešní vlog podívali, moc to pro mě znamená a jste mojí velkou podporou, takže já vám chci poděkovat. Určitě, pokud jste tu noví, nezapomeňte odebírat můj kanál, sledovat mě na Instagramu, napište mi nějaký komentář třeba a hoďte like tomuto videu. No a uvidíme se příště u nějakého dalšího videa zase v neděli. Pa, pa!